Dnešní kluse tady ve vysílání Radiožurnálu v křesťanském týdeníku mluví kardinál Dominik Duka o nesnášenlivosti vůči těm, kteří kladou vysoké etické nároky křesťanské morálky. Podle průzkumu, které kardinál cituje, protikřesťanská diskriminace v Evropě sílí. Čeho se v této souvislosti Dominik Duka obává? Vážení přátelé, milí posluchači, když na konci éry reálného socialismu v naší zemi pan Augustin Navrátil zveřejnil svoji petici za náboženskou svobodu, kterou podepsalo na 600 tisíc lidí, málo komu se zdálo být reálné, že se dožijeme naplnění jejich požadavků, že budeme mít křesťanské školy, nemocnice, že budeme moci svobodně učit náboženství, v rozhlase a televizi budou náboženské pořady a dokonce bude vysílat křesťanská televize a rozhlas, že budeme neomezeně vydávat křesťanskou literaturu. Dnes nám to vše připadá jako samozřejmé a málo si dovedeme představit, že to vše může být znovu zakázáno, zničeno. Bezbřehá svoboda a tolerance i k těm nejohavnějším činům a takzvaná politická korektnost, jakkoliv se nám často nelíbí, by přece měly dát rovnou šanci i víře a křesťanství. 17 století po vydání ediktu milánského je však zřetelné, že projevy protikřesťanské diskriminace a intolerance v Evropě vzrůstají. Podle rakouské právničky Gudrun Kuglerové nejsou diskriminováni matrikoví křesťané, ale ti, kdo kladou vysoké etické nároky křesťanské morálky. Je zdokumentováno 800 případů této diskriminace na evropském západě, a to je podhodnocené číslo. Z výzkumu plyne, že křesťané jsou diskriminováni více než příslušníci ostatních náboženství. V 15 zemích Evropské unie je 41 diskriminačních zákonů omezujících svobodu svědomí, projevu a shromážďování. Ať se to týká nošení křížů, provádění potratů či vnucované koncepce sexuální výchovy dětí. Není jistě náhodou, že celých 84% vandalských činů ve Francii v roce 2010 se týkalo ničení křesťanských kostelů. Nezapomínejme, že pod rouškou politického boje i u nás můžeme zaznamenat projevy nesnášenlivosti, podněcování nenávisti ke křesťanství. Bojím se, abychom nebyli jen začátkem první skupinou, které jsou upírána práva, aby pak totalitní tendence pokračovaly dál a dál. Pro Radiožurnál Dominik Duka.